Je čas, přátelé. Je čas na nový volební průzkum. Ahoj, tady je Bratříček a dnes vám přináším pouze oznámení o tom, že jsem spustil nový dotazník volební průzkum na YouTube. Nejedná se už ani o. Tak průzkum mojí komunity a diverzifikace názorů tady, které si myslím, že se stále více a více musí přesouvat k té konzervativní části. Stejně jako jsem kdysi před prvním volebním průzkumem přitáhl videem o realistech hodně fanoušků realistů, tak dnes vydávám nový volební průzkum pár dní poté, co jsem vydal analýzu Trikolory. Tudíž není vůbec potřeba si hrát ani přemýšlet nad tím, že by průzkum zde na tomto kanále byl jakkoliv relevantní vzhledem k voličstvu, přece jenom jsme k celému národu, přece jenom jsme online, navíc jsem konzervativní a pravicový komentátor, takže podle mého názoru dlouhodobě tady ta liberální a levicová část musí zákonitě odcházet. To nic nemění na tom. Že ten průzkum nám minule přinesl naprosto unikátní hodnotu. A to především kvůli tomu, že jsem mapoval, jakým způsobem se lidé pohybují mezi stranami. Proto i tento průzkum, který vám zabere asi 7 vteřin, má tři otázky. První je, koho jste volili v roce 2017 do parlamentní, v parlamentních volbách. Druhá otázka je, koho byste volili dnes. Vždy je možná jenom jedna odpověď. A třetí otázka, a tu jsem doplnil, speciálně pro tento průzkum, je, jaká politická ideologie či filozofie vám je blízká. Je to nepovinná otázka, můžete jich zatrhnout několik těch ideologií, a já díky tomu budu schopen zmapovat, kam se lidé, kteří se identifikují s nějakým politickým směrem, tak k jakým stranám se upínají. Možná pak přestanu konečně uh, poslouchat, že Piráti nemají vůbec žádné pravičátské voliče, nebo že uh, ODS není konzervativní a je liberální a tak dále a tak dále a tak dále. Takže já bych rád zmapoval, pokud se identifikují jako konzervativnější a pravicový, tak... Kam lidé stejného smýšlení, k jakým stranám tíhnou. A tohle přinese ten, tento průzkum. No a to je všechno. Odkaz na průzkum v popisku videa, připnutý nejvyšší komentář na Facebooku, na Twitteru, najdete ho všude. Vyžaduje po vás Google přihlášení, což vzhledem k tomu, že jste všichni tady, no většina z vás je tady na YouTube, tak přihlášení většinou jste. Pokud máte více Google účtů, musím vás požádat jednoduše o dobrotu, a, abyste si je nepřepínali a nehlasovali vícetkrát. Opravdu nejde o to, aby tady nějaká strana vyhrála, jde o mapování YouTube komunity a, a pohybu v ní. Minulé jsem průzkum nepodmiňoval přihlášením a tak jsem musel sedět a naživo sledovat lidi, jak se snaží naklikat svoji stranu, které fandí a pak jsem je smazal. Ale dneska to tedy podmiňuji přihlášením. Nemusíte se vůbec bát o osobní údaje. Informace, které přistanou mě v ruce, jsou čas, kdy odpověď proběhla, odpověď jedna, odpověď dva, odpověď tři. Nic jiného. Toliko ke všemu. Poté, co naklikáte odpovědi, můžete se rovnou podívat na výsledky, ale já je pro vás budu připravovat mnohem detailnějším způsobem a přehlednějším způsobem. A to je všechno. Děkuji mým patronům za to, že můžu dělat další volební průzkum. Díky vám, kdo jste poslali donate. A nezapomeňte, že se má tvorba dá poslouchat i na Soundcloudu, Spotify a Google Podcast. Pardon, Apple Podcasts. A měli byste tam mít, protože jinak se tam budu poslouchat pořád sám. To je všechno. Těším se na výsledky a už jdu připravovat modely, které zdat budou vytahovat jednotlivá, jednotlivé statistiky. Tak, mějte se krásně, pracíček.